V regionu Tomáše Štěpničky v roce 2019 překonali 5milionovou hranici tito makléři. Lukáš Babický z pobočky Benešov. Jaroslav Beránek z pobočky Říčany. Ivana Kropáčová z pobočky Hořovice. Jana Křivánková z pobočky Písek. Martin Líkař z pobočky České Budějovice. Pavlína Márová z pobočky Písek. Petr Samec z pobočky Strakonice. Dana Šašková z pobočky Jindřichův Hradec. Gratulujeme!